My v Adeonu se věnujeme samozřejmě nejenom stavebnictví a projekční softwaru a poradenství pro projektanty, architekty a ohledně Revitu a tak dále, ale i ve velké míře strojírenství, konstrukci a i tímto směrem. A setkáváme se samozřejmě i s tématy, o čemž je i hodně tento den, automatizace. Automatizace, konfigurace a jakási racionalizace postupů a lidských kroků. Velká část o jistým směrem automatizaci bude mít Jiří Drahotuský ne tady po Lukášovi, který má prezenci o Dynamu, ale z trochu z jiného úhlu pohledu s ním přišel i kolega Lukáš, čímž mu tímto předávám slovo, spouštím časomíru. A ještě jednou dobrý den, jmenuji se Lukáš Hrubý a téma mé práce nebo téma mé prezentace je racionalizace a automatizace procesů mezi stavebnictvím a strojírenstvím. Trošku z pohledu víc toho strojírenství, protože já jsem strojař, takže vám ukážu takovou tu spolupráci mezi strojírenstvím a stavebnictvím. V této prezentaci vám ukážu nové metody, které právě zajišťují tu efektivnější spolupráci mezi tím stavebnictvím a strojírenstvím. V současné době přibývá čím dál více segmentů, kde se začíná právě prolínat to stavebnictví a strojírenství, což je vidět na následujících příkladech. Když se na to podíváme z globálního hlediska, a říkal jsem to i minule, tak stavebnictví a strojírenství se propojuje ve čtyřech základních segmentech. Jedná se o nějaký standardní stavební výrobky, konfigurovatelné položky pro představu, různý moduly, okna, dveře. Dále jsou to zařízení, které jsou integrovaná do stavebnictví. Různé jednotky, klimatizační jednotky, výtahy, zabezpečení budov. Třetím segmentem je vlastní výroba. Zde se jedná především o vnější fasády. Posledním segmentem čtvrtým je infrastruktura a její komponenty. Jedná se o mostní pilíře, komponenty pro silnice, komponenty pro mosty. Abych vám mohl ukázat nové metody, které právě propojují to stavebnictví a strojírenství, tak se zaměříme především na třetí segment, což jsou právě opláštění budov a lehké obodové pláště. Spolupráce mezi stavebnictvím a strojírenstvím bude ukázaná přímo na aktuálním projektu. Jedná se o projekt Bořislavka, kde právě naše Adeon konstrukce pomáhala a pomáhá konstruovat lehké obodové pláště, především rastrové fasády. Něco málo k Bořislavce. V tomto roce, tedy v roce 2020, stále probíhá výstavba multifunkčního objektu právě pod pojmem známého Bořislavka. Tento objekt tvoří čtyři samostatné budovy ve tvaru nepravidelných krystalů, které jsou zasazeny do spodní kontinuální části stavby. Ve čtyřech administrativních budovách je k dispozici a bude k dispozici více než 24 000 metrů čtverečních kancelářských ploch a ve spodní části, která plynule propojuje tyto jednotlivé objekty, se nalezne až 9 000 metrů čtverečních maloobchodních prostor, včetně restaurací, supermarketů a tak dále. Tyto čtyři krystaly nabízejí úspěšným firmám právě reprezentativní sídlo na velmi prestižní adrese. Jedná se v Praze o evropskou třídu a je to přímo Praha 6. Na tomto projektu jsme jako Adeon Konstrukce, jako Adeon, spolupracovali přímo se společností Cipral, což je generálním dodavatelem lehkých obodových pláští na tomto projektu. Něco málo k Cipralu. Společnost Cipral je přední český dodavatel lehkých obodových plášťů. Vize společnosti je tvorba a poskytování hodnoty v podobě inteligentních, technicky originálních, vizuálně atraktivních a dlouhodobě spolehlivých řešení. Co je důležitý? Ta celá vize je vyjádřena krédem. Krédo je, že každý projekt je jedinečný a každý projekt je výzvou. A musím říct, že právě projekt Bořislavka byl i velkou výzvou pro naši konstrukční kancelář. Jednalo se o velmi, velmi složitý projekt. Společnost Cipral dodává na tomto projektu přes 18 000 metrů čtverečních prosklených fasád, přes 1000 metrů čtverečních prosklených světlíků, skoro 100 tun konstrukcí. Hlavní fasády těch jednotlivých objektů, které jsem ukazoval, jsou navrženy ze strukturálním zasklením, tudíž bez vnějších zasklívacích liš, což dodává právě ten krystalický vzhled.
Opláštění objektu kombinuje modulová fasáda ve svislých částech právě se svislou rastrovou fasádou, která se nachází ve spodních částech. Na tomto projektu je právě ukázaná ta celková spolupráce. Jedná se z pohledu softwaru o spolupráci mezi Revitem, který tady všichni znáte, a Inventorem. Revit se používá ve stavebnictví spíše a Inventor se používá spíše ve strojírenství. Pro spolupráci mezi těmito dvouma softwary se využívá nově právě funkce Anycat. Funkce Anycat načítá referenční data z Revitu a zůstává s nima být i propojena. Takže když něco změním v Revitu, aktualizuje se mi to právě i v Autodesk Inventoru. Pojďme se podívat na celkový ten postup, jak to vůbec vypadalo. V první fázi bylo vytvoření Revitího modelu. Model v Revitu sloužil pro vyjasnění architektonického, technického řešení, různé výkazy a výstupy. Co bylo ale důležité? Bylo důležité maximálně i tenhle model v Revitu využít a načíst ho do inventoru, proto abychom mohli vytvořit detailní geometrii a z toho i výrobní a montážní dokumentaci právě dál v tom celkovém procesu. Zde již mám ukázku, kdy vidíte právě tu přípravu dat v Revitu. Jak zde vidíte, jedná se o velký projekt. I tento projekt musel být rozdělen na některých fází. Zde vidíte právě celý 3D model v Revitu, kdy právě v Revitu, abychom mohli udělat výrobní dokumentaci, tak se musí vytvořit 3D pohled, kde se redukují některé součásti, které nejsou potřeba. A zde právě již začíná ta taková ta spolupráce mezi projektantem a konstruktérem, kdy i projektant v Revitu může tomu konstruktérovi připravit jednotlivé data, zredukovat je pro tu část, která je potřeba. Zde již vidíte právě prohlížení jednotlivých kategorií, které jsou důležité v Revitu, ale nově se právě umí načítat i do toho Autodesk Inventoru, který slouží pro tu výrobní dokumentaci. V tomto případě jsme se zaměřili na třetí objekt a především se budeme zaměřovat na tuto přední část, což je ta rastrová fasáda, která bude tvořena na základě geometrie vytvořené právě v Revitu. Po této přípravné fázi se pomocí právě toho Anycadu načítá tyto data přímo do inventoru. Jak jsem říkal, nyní je právě funkce Anycat rozšířena o RVT soubory, takže přímo do inventoru mohu naimportovat právě jednotlivá data z Revitu. Zde je zase opět ukázka. Co je důležitý? Důležitý je to, že počátek Revitu se může vložit do počátku inventoru, což je velmi důležitý z toho důvodu, že potom pro výměnu dat můžu vkládat různé prvky a vždycky se vložit do správného místa. Zde již vidíte Autodesk Inventor, který, jak jsem říkal, se používá pro tu výrobní dokumentaci a nyní momentálně máme možnost přímo v inventoru načítat RVT soubory. Co je důležitý? Můžu si zde zvolit právě ten 3D pohled z těch 3D pohledů z Revitu, ale co je důležitý? Nyní ten Anycat umí načítat i kategorie a já si můžu ještě dále vybírat kategorie, které potřebuju mít k dispozici pro vytvoření detailního CAD modelu. Zde již vidíte, že je možnost skládat právě počátek toho Revitu do počátku toho Autodesk Inventoru. A momentálně si budu postupně připravovat data. Jak zde vidíte, načetl se mě model z Revitu, to RVT, pomocí té funkce Anycat. Co je důležitý? Důležitý je to, že se mě načetly veškeré kategorie. Takže kromě vlastně grafické části, kterou mám zde k dispozici, se mě i načetly jednotlivé kategorie z Revitu. A já s nimi kategorii mohu spolupracovat. Dříve to bylo jenom to, že se musel speciálně připravit model v Revitu do detailů a následně třeba přes nějaký SAT soubor ho převíst právě do inventoru. Nyní se právě tady ta možnost rozšířila o to, že máme k dispozici načítat ty RVT soubory právě s jednotlivýma kategoriema a já následně mohu využívat právě tyto kategorie pro přípravu těch podkladů pro vytváření té výrobní dokumentace. Zde již vidíte právě eliminaci jednotlivých kategorií. Co je celkem příjemné, je to, což mě chybí trošku i v Revitu, že si mohu ten daný prvek vybrat velmi rychlým způsobem v grafickém poli,
přepnout se a vyhledat si ho celým prohlížeči. Takže já hned vím, v jaký kategorii se nacházím, kde je ten prvek, do jaký hlavní kategorii padá a mohu právě si organizovat právě tu přípravnou fázi. Takže zde vidíte, vybírali jsme sklo a vypnu viditelnost skla. Při tom načítání osa Z toho Revitu je rovnoměrná nebo souběžná s osou Z v inventoru. Jde se načítat jednotlivé mesh data přímo pomocí funkce AnyCADu. Dále se dají načítat plošná tělesa. Mohu právě pomocí grafického pole připravit jednotlivou tu strukturu. Jestli jste si všimli, tak například i barvy jsou konzistentní. Takže barvy v Revitu jsou velmi podobné barvám v inventoru. Je to vlastně založený na stejné databázi neboli knihovny autodeskový. A tímto postupným způsobem si mohu právě připravit jednotlivé data, na jejich základě vytvořím detailní CAD model. Jak zde vidíte, bavíme se o spodní části rastrové fasády na tom konkrétním jednom objektu a tyto data z Revitu nyní použiju pro vytvoření detailního CAD modelu vlastně v tom Autodesk inventoru. Zde již vidíte právě ty zjednodušená data, které jsou načteny z toho Revitu. Jak jsem říkal, velmi jednoduchým způsobem teď momentálně máte k dispozici to, že můžete RVT soubor načíst do té strojírenské aplikace, tedy do toho inventoru. Načítají se jednotlivé pohledy, načítají se jednotlivé kategorie, načítají se jednotlivá data. A co je důležitý, ten počátek, že je počátek konzistentní Revitu a počátek konzistentní s inventorem. Jsou zde i konzistentní barvy. Máme zde právě načítání různých prvků. Takže opět zde se zvýšila ta spolupráce mezi tou stavařskou částí a tou strojírenskou. A nyní si ukážeme tvorbu podrobného CAD modelu. CAD model je opravdu detailní model, protože podle něho vlastně budeme vyrábět jednotlivé prvky. A vyráběli se. Zde již ukázka a tvorba detailního CAD modelu, přičemž v inventoru využiju jednotlivé reference a na jejich základě si budu vkládat přesné detailní prvky, jako jsou sloupky, příčníky a další prvky. Tyto prvky jsou opravdu detailní, tudíž mají přesnou tu geometrii, která ji odpovídá té reálné části. Je to hlavně z toho důvodu, že pokud tam budu dělat nějaké obrábění, tak přesně podle toho musí být nastaveny ty obráběcí centra. Zde již vidíte, že využívám databázi Autodesk Inventoru, která je samozřejmě uživatelsky otevřená, takže do ní se vložily ty prvky, neboli ty jednotlivé profily, které se využívaly právě na projektu Bořislavka. Ono se to nezdá, ale celkově ten projekt byl velmi složitý z toho důvodu, že všechny tyhle sloupky nejsou kolmo natočený, jakoby oni spadají na jednu stranu, ale jsou i natočený o nějaký stupeň vůči jakoby spodní části. Nejsou kolmí ani z jedné strany. Tudíž při ořezávání těch jednotlivých profilů vznikaly plošný úhly, to znamená seříznutí ve dvou směrech, což velmi je těžký vůbec na obrábení a řezání. Z tohohle důvodu jsme zkoušeli nejdříve vytvořit, protože tady za chvilku otevřu jeden díl, který se bude obrábět. Zkoušeli jsme vytvářet pro jeden sloupek složitý výkresovou dokumentaci. Jedna výkresová dokumentace pro ten sloupek trvala přes 2 hodiny. Což, když jsme si přebrali tu kvantu, která tam vzniká, a to množství, které by mohlo být vzniklý, jakoby protože se jedná o stovky profilů, tak jsme přešli k té části, že na základě 3D geometrie se přímo obrábělo a tvořila se vlastně ta výrobní část. A pro tyhle jednotlivé profily se nedělala vůbec žádná výrobní výkresová dokumentace. Všechno šlo přímo z inventoru na CAM mašinu, kde se jednotlivé prvky obráběly. Já zde otevřu jeden prvek a tento prvek právě se načetl pomocí CAMu do mašiny a pustila se funkce obrábení, aniž bychom potřebovali výkresovou dokumentaci, což je opět o krok rychlejší, než tvořit výkresovou dokumentaci na základě výkresové dokumentace opět načítat jednotlivé prvky a podle toho vyrábět. Je to to, co vlastně, za čím se všichni vydávají.
zredukovat výrobní dokumentaci a co nejvíce využívat tu 3D geometrii. A právě na tomhle projektu jsme to museli rapidně použít, protože ani ta geometrie nebo výkresová dokumentace nešla z těchto prvků vytvořit. Tady už vidíte nějakou kompetaci, z těchto kompetací se dělaly výkresová dokumentace, která za chvilku bude ukázaná. Když vidíte právě výkresovou dokumentaci, zde vidíte výkresovou dokumentaci kompletace těch jednotlivých sloupků, kotev, různých plechů a tak dále. A mám zde ukázanou i právě montážní dokumentaci, která taky se tvořila právě z detailního 3D modelu. Jak jsem říkal, jakoby základem bylo to, abychom vůbec zkoušeli vytvořit 3D geometrii v tom podrobném stavu, abychom nemuseli vytvářet výkresovou dokumentaci a rovnou to šlo na obráběcí centra. Zde již vidíte podrobný 3D CAD model. Po vytvoření tohoto detailního CAD modelu se, jak jste viděli, vytvořila výkresová dokumentace, vytvořila se montážní dokumentace pro stavbu. Nyní jsme mohli tuto celou geometrii opět vzít a převést na BIM objekty a exportovat do Revitu. Rozdíl mezi inventorem, který tvoří CAD modely, detailní CAD modely, a Revitem, který je trošku založený na těch BIM objektech, je takový, že CAD modely mají vysoce podrobnou geometrii, takže každá součást je kreslená tak, aby se podle ní dali skutečně vyrobit. A obsahuje ty metadata, ty vlastnosti obsahuje přímo pro výrobu. Naopak, BIM objekt je zjednodušená geometrie, která nejenže zjednodušuje práci v tom BIM softwaru, ale taky chrání určité vaše duševní vlastnictví. Abychom mohli převíst ty jednotlivé opět detailní CAD data na BIM objekty, tak k tomu se používají takový ty tři základní kroky. Prvním krokem je vytvoření zjednodušené reprezentace úrovně detailu. To znamená odebrání jednotlivých prvků, které nejsou potřeba. Odebrání malých prvků, jako je třeba například zaoblení, skosení, malé otvory. Zde již právě vidíte ukázku, kdy na základě detailní geometrie ji teď budu zjednodušovat. Vytvářím si novou reprezentaci úrovně detailu, kde si odebírám malé prvky, které si mohu stanovat například podle velikosti, pomocí výběru různých filtrů a tak dále. Po odebrání vlastně těch jednotlivých dílů můžeme odebrat, a jak jsem říkal, malé otvory podle velikosti, zaoblení, skosení, které nejsou v BIM objektech potřeba, ale potřebujeme s nimi pracovat. No a na základě toho se vytvoří zjednodušená úrovně detailů a mohu k ní přidávat jednotlivé vlastnosti, což už je právě ta druhá fáze. Druhá fáze při vytváření BIM objektu z té strojařiny je to, že na základě zjednodušené reprezentace ještě přidávám jednotlivé vlastnosti jako metadata, které jsou určitě stanovovány. Teď řeším s jednou firmou strojařskou, dokonce BIM objekty pro Rusko a mají všechno stanovené například ve příručkou, takže na základě toho my stanovujeme ty vlastnosti, které tam jsou potřeba. Jak jsem říkal, tady důležitý i počátek, stanovení počátku, kdy právě už na základě první geometrie, která byla vložena do inventoru, byl stanovený pevný počátek pro výměnu dat. Dále se zde nastavují v inventoru jednotlivé kategorie, omniclass, a zde již vidíte právě přidání těch jednotlivých vlastností, které jsou opravdu potřeba pro ten BIM objekt a které se stanovují právě ve příručkou. Po stanovení těchto metadat vlastností přichází na řadu už jenom export do formátu kompatibilní s BIM aplikací. V tomto případě se využil formát IFC. No a nyní vlastně už stačí ten IFC soubor načíst do Revitu. A jelikož má stejný počátek, tak přesně ta geometrie spadne do stejného místa, na který ho potřebujeme umístit. Což právě vidíte na tomto příkladu. Do Revitu vlastně tady vidíte, že stačí vložit soubor IFC
a na základě stejného počátku konzistentního se vloží do správného místa. Velmi rychlá výměna mezi Revitem, inventorem a vlastně v konečné fázi opět Revitem. Zde již vidíte právě konzistentní jednotlivé barvy. Takovou ještě důležitou poznámkou. A pro tento projekt jsme používali Navisworks. Navisworks sloužil pro celkovou koordinaci, protože ten projekt byl opravdu veliký a byl rozdělen do několika skupin. Nejenže jsme v Navisu řešili jednotlivé kolize, ale právě jsme řešili i jednotlivé návaznosti mezi těmi skupinami, které byly tvořeny právě pro vytvoření celého projektu. Když vidíte autodesk Navisworks, zde je jenom krátká ukázka toho, že pro tu koordinaci se opravdu používá ten Navis, který umí načítat různé formáty a velmi rychle právě můžete řešit jednotlivé návaznosti a kolize v tomto softwaru. Samozřejmě načítá i vlastnosti, které si zde můžete kontrolovat přímo z toho inventoru anebo z Revitu. Takže zde se i kombinovaly jednotlivé prvky, které jsou vytvářeny jak v Revitu, tak i v inventoru či v jiných softwarech. Pokud se však podíváme ještě na tu druhou část, což byla modulová fasáda, tak zde se jedná již o konfigurovatelné položky. Pro maximální efektivitu a automatizaci procesů se čím dál více využívá u Revitu Dynamo. Naopak, u Autodesk Inventoru je to iLogic. Jedná se o aplikace, které pomáhají zautomatizovat dané úlohy na základě konkrétních pravidel, co je hrozně důležité říct. Takže pomocí Dynama, například na tomto projektu, jsme mohli vyexportovávat data, vyexportovávat parametry, umístění, jednotlivé souřadnice. No a potom ta data vzít, načíst se do inventoru a na základě právě iLogicu, což je funkce taky velmi podobná Dynamu, vytvořit detailní CAD model i s výkresovou dokumentací, což právě zde uvidíte na ukázce. Takže tohle je ta efektivní část, která má největší tu budoucnost, protože vám zautomatizovává jednotlivé procesy. Zde již vidíte právě ukázku například Dynama, kdy pomocí Dynama si mohu vytvořit pravidla pro vyexportování. V tomto případě jsme řešili vyexportování jednotlivých parametrů či jednotlivých souřadnic. No a druhým bodem, což už je v inventoru, tyto data mohu načíst do inventoru na základě iLogicu a iLogic umí automatizovat jednotlivé postupy, jednotlivé procesy. Takže zde jsme si načetli jednotlivé parametry, možnosti a když dám použít, tak se mě celý ten model podle vstupních parametrů změní. Je to tak připravený. Každý model, každý díl detailní vlastně má nějaký pravidlo. Když se změní jedna délka, musí se změnit i ta druhá délka. Když se změní rozteč, musí přibýt třeba otvor. A to jsou ty pravidla. A na základě toho vlastně jsme mohli měnit modely. No a v poslední fázi vy můžete se automatizovat i výrobní dokumentaci. Takže já si zde nechám vyexportovat z tohohle modelu výrobní výkresovou dokumentaci a přesně podle tohohle modelu detailního se vytvoří výrobní dokumentace. PDF, DVG, teď se mě vytvářejí DXFka. Máme tam i samozřejmě vytváření automaticky step formátů a v neposlední fázi export jednotlivých vlastností. Takže jak jste viděli, tohle se zautomatizovává a to je ta cesta, která by měla být vlastně ve všech firmách. Zde již vidíte vyexportované jednotlivé formáty právě v těch jednotlivých částech. Nyní se můžeme podívat na výkresovou dokumentaci, která je opět zautomatizovaná, protože stačí mít konfiguratelnou položku, předchystat si základní model, který nadefinujeme na základě pravidel a k tomu přidáme i výkresovou dokumentaci, která opět se bude měnit na základě pravidel. Takže v tomto procesu stačilo Dynamo, který umělo exportovat jednotlivé parametry a následně v inventoru iLogic, který tyto parametry uměl načíst a podle toho vytvořit detailní CAD model s výkresovou výrobní dokumentací. Zde již vidíte právě i vyexportování jednotlivých informací, protože inventor dělá s detailními CAD modely, tudíž má veškeré informace pro každý díl a tyto informace se už dále propojují například s informačním systémem.
protože ve firmách teď hodně řešíme propojení výrobních výkresových dokumentace s informačním systémem, aby prostě při exportu rovnou se to načítalo do informačního systému a přímo do informačního systému třeba přistupovala výroba, logistika a tak dále. Takže jak jste viděli, jak jsem říkal na začátku, nyní se čím dál více propojuje právě stavebnictví a strojírenství. A je velmi důležitý tuto spolupráci využít a být na ní připraven. Tímto vám děkuju za pozornost.